Ja się zjechałem do walki, już piłem. Ježiš Maria, vole. Čekal pár her zpátky, jo. Nikdo se nepadá, vole. Když se zalutím a vyhrám. Pak na které barák teď chodí, vole. Tady ten, co mám označený, jako vždy, ne? To ty nikdy nepadá na to, co si hodně. Aj ví, vždycky. Když mi řekni jeden jediný příklad, když jsem nepadal na barák, který jsem se... Když já jdu do jiného baráku, který ty máš označený a řveš po mně, co ti tam lezu, tak přesně, to mám. To je protože jsem se ho označil, ne? Tak... Tady, když se označíš barák... Já ti říkám, letím, na který jsi neoznačil, a řveš, ať tam nelezu, protože jsi spadl na ten, na který jsi neoznačil. Teď jsem to nepochopil. Ježišmarja. Bože, o co go? Já vždycky nevím, kam mám jít tady, vole, to je motál. Vítej v klubu. Já taky nikdy nevím. Tady je vorec. Nezájem. Hochu zas to nevím. Kde je vorec? Za tím barákem je. Měl sadu a jdu kraftit. Tak já jdu prdele zas. Já nevím, tu jak tady kraftí, tak vole. Asi to nevypadá, že ti někdo půjde pomoct. Tabor mission! Běžím do hajzlu, seru na to. Nikoho nevidím. Nezájem se na to, to je. To není. Tam za těma barákama, jo, letí sem. Za 24 dostala. Velký rava. Za 111? Kde? A oni tady autíčkem jezdí, objíždí, jo. Já vůbec nevím, kde je nikdo. Tady nade mnou, nade mnou. Kde? Macha na tu bublinu, vůbec tam nelez do té bubliny. Tam je Saruman. Nice. Věřím vám, věřím. Víš, co jej blokuje za kameň nějaké si dementní furt na tým bílý zámovat. Bez armoru. Vole. A kde je poslední? Aha. Koňu zabal! Výborně. Víš, koník, vole, jak je dobrý, vole. Kolikrát zatrefil? No, jednou. No, právě že moc krát ne, no. On hrál s Boučkem, ten bore. On normálně hrál s Boučkem, vole. Heavy? Beru. To mám plný batov, vole, sraček, vole. Rampáž. To mě baví, když někomu dojdeš dozad a střílíš do něho dozad, vole, a on střílí do někoho jiného vepředu. Toto se nikdy nestane mně, vole, to jsou mu, vole. A já jsem se ani nemusel hnout, vole, já jsem ho kosil dozadu, vole. Oh, jo.
Ochu, tak pičo, dá se tady na to vyskočit nebo jak, ale. Jsme úplně maximálně spokojený. Tady je to vylutěný, kdo padá tady do takové prdele, že je to tady vylutěný, ale může mi to někdo vysvětlit, vole. Teď jsme padali minu. A mraka, vole. Počkej, si potřebuji zabít pár pavouků, vole, tady. Ochu, tady jsou jakýsi tuneliska, vole. O, dropisko. Ne, to není, to je auto, vole. Pay bait. Hoši, zóna jde, jo? No, vemte auto, přijďte pro mě. Daleko. To auto bychom mohli vzít. Já jdu pro něho, vole, to bude nejlepší. Můžem teda obít aspoň. Paráda. Kde jsi ještě retarde? Ale ty, píča tady, vole, dělej, vole. Nechcete to někdo? Já on je tady s ním, ten pičo, najte. Počkej, vydrž tady je kukátko, vole. Počkej, kdo do tro, do to jde? Počkej, ty řídíš, nebo já? Já nevím. Co to tam děláte, vole? On řídí ho, jak vidíte. My jsme úplně mimo zónu, vole. Jo, počkej, jako já jsem tady s tebou sám. No tak už ani to nic, vole, my jsme mrtví, vole, jak řídí kůj, vole. Já jsem myslel, že jsi tady s náma, vole. Ježiš. A můžeš jít do zóny, vole, a ne šikmo. To si musím vyhýlovat, vole. Jeď za něm, za Dušanem, vole. A já vím, že piče, ale... Co nějak blbě řídí, vole, to je úplně vylitý, vole, to auto, vole. No nic, Duši, musíš za to sám. No. Se právě vyjeli na úplně širý moře, ne, vole, a pak se dívám, kde jsme, vole. Mrci, piča, ale! Dík, koňu, dík, ale, fakt dík. Easy. Koň, máš, ty máš na koňu další tým zádek, ale. Co za tým, ale. Už já neutíke brý, ale. To vyplatilo. Ach jo. Tak dobrý, ne? To je, když on ještě žije. Prskavky! Co se tady děje, vole? Co tam to mačka? Koňu, zajezdil jsi? Jo, super, já poskukujeme. Jo, pičo, za 9, za 16 si dáme jako mrokáno, ty kům do metra, vole. Bože, vole. A jeden kilo. On dojede a zdechne. Minus 2, to není tak kriticky.